Toto je Sony Xperia 1 Mark 6. Telefon, na který já jsem se osobně velice těšil. Každý rok se na ně těším. Ten telefon jsem si ještě vyprosil a vydupal těsně, než jsme letěli na Tajvan, abych měl tam tuď i hezký fotky, hezký videa, abychom měli pestřejší nějaký fototest, videotest a tak dále. Je to telefon takový moje guilty pleasure, na který já se vždycky těším a jsem ve výsledku i docela zklamaný. Loňský telefon jsem taky používal a vlastně jediný můj pořádný podstatný problém bylo to, že se přehrýval. A to takovým tím způsobem, že vám spadne jas, obnovací frekvence a tak dále a ten telefon se stává de facto ne nepoužitelný, ale mnohem méně použitelný a méně uživatelsky přívětivější. Spoiler alert, tyhle ty věci tady letos nejsou, jsme konečně odproštění od nějakého přehřívání a tak dále. Máme tady skvělý chlazení, telefon se velmi dobře používá. Je tady spousta věcí, na které letos Sony sází, které se změnily, protože tohle to byl dlouhá léta hodně níž produkt. A to myslím tak, že byl hodně zaměřený na lidi, jako jsem já. Je to Sony s pořádnýma foťákama, telefon, který byl připravený být jako asistent ke kameře, takže foto a video apky, zvukové apky a tak dále byly hodně složitý a komplikovaný, takže ne každému se do toho chtělo, co se týče jako běžné populace, běžných normálních lidí. Stejně tak se dal používat jako externí displej, jako takový asistent té kameře a je to hodně cílený na konkrétní skupinu. To nejpodstatnější, co se změnilo od prvního pohledu, tady si počím termín, který jsem četl na Tech Aréně, je to velká sázka na jistotu. Ten telefon se stává více použitelný pro větší sortu lidí, pro širší skupinu lidí, už neprotíná jenom takový lidi, jako jsem já, ale opravdu protíná spoustu z vás, takže ke konci videa si ještě řekneme, jestli ho ano používat nebo ne. Největší změnou na tomto telefonu je skutečně asi displej. Měli jsme tady předtím 4K 21:9 displej s vysokonovací frekvencí, který si myslím, že možná stál tak trochu za tím, že ty telefony se přehrývaly. Nicméně to je titan. Dneska tady máme 19:5:9, což je taky ten modernější formát, který zobrazí stále hezky videa 21:9, ale lépe se potom ten telefon drží, protože se nemění jenom tvar displeje, ale mění se tvar celého telefonu. Ten telefon je širší, je méně vysoký, už zkrátka působí jako klasičtější telefon, klasičtější smartphone, který najdete na trhu a za mě to velice příjemná změna, já jsem za to velice rád. Možná jsem si trošku říkal, jestli jsme museli klesnout až na Full HD plusko a nemohli jsme jít na 2K rozlišení, respektive na QHDčkový rozlišení, protože Full HDčko nemusí úplně každému vyhovovat, ale na druhou stranu se to velice kladně propsalo k baterce. Ta má 5000 mAh, což je krásná hodnota, ale díky tomu, a myslím si, že to je díky tomu, ten telefon vydrží s přehledem i mě 2 dny těžkého používání. Nepřehrývá se, dobře funguje, vydrží a tak dále, není s tím žádný problém a to bylo za mě velký překvapení, dokonce mi vydržel díl než iPhone 15 Pro Max, který dokážu natáhnout na 1,5 používání. Tohle je opravdu krásný 2denní držák, z toho jsem byl velice překvapený a já osobně jsem ochotný udělat takovýhle ústupek a odejít od nějakého 4K větší obnovací frekvence a tak dále displeje s nějakým větším poměrem stran, už to není taková ta úzká nudle a dostat se do této fáze, kdy mě ani jako nevadí to Full HD plus rozlišení a stejně používám těch telefonů, které mají jinou možnost, protože to šetří baterku právě z toho důvodu. A tahle ta změna je za mě velký palec nahoru. Na první pohled si tedy ne každý úplně všimne, že ten telefon je méně uší, protože stále působí tak jako klasická Xperia, ale opravdu je příjemně a znatelně předělaný. S tím, že ale zůstává taková ta pěkná jejich konstrukce, okolo máte hliník, vroubkatej, který se velmi dobře drží, ten telefon nevypadává z ruky. Zároveň jsou tady hrany znatelný, ale ten telefon je trošku i zaoblený sem tam, takže to neřeže do ruky. Velmi příjemná konstrukce. Záda mají zvláštní texturu, dokonce to působí na mě jako trošku jako maketa nebo něco. Ale je to sklo, já bych to upřímně na první dobrou nepoznal, ale velice se mi to líbí a já nevím, je to prostě hezký naomak, nezanechává to otisky, krásně se ten telefon používá a působí jako industriálně, působí velice dobře. Po té stránce toho, co tady na tom telefonu ještě máme, k foťákům se samozřejmě dostaneme, ale trošku později. Máme tady tlačítko na zapnutí a vypnutí, hlasitost, máme tady spoušť nahoře, což je taková klasika u Sony Xperia a funguje velice dobře. Máme tady USB-Cčko, zachováváme si šuplík, který se dá vysouvat pomocí nechtíku, nepotřebujete žádný adaptér a tak dále. Je to z toho důvodu, že ty telefony se opravdu můžou používat k záchytu opravdu vysoce kvalitního videa a pokud ho natočíte hodně, tak rychle sapnete paměťovou kartu, zasunete zpátky, pokračujete dál a stále si zachováváme jacka. Jste ostudy, všichni ostatní jste ostudy, je tady 5000 baterka, 2denní výdrž a stále je tady jack. Proč to ostatních nejde a tady to jde? Říkáte si, OK, tak je tady jack, je tady ten divný šuplíček, možná je tady špatná odolnost. Ne, naopak je tady jedna z nejlepších odolností mezi telefony, co najdete. IP65 a 68. Znamená to, že ten telefon je nejenom odolný vůči klasickému ponoření, 1,5 hodina nebo jak to je,
ale je odolný i vůči stříkající vodě, což neúplně každý telefon na trhu je. A to je o to víc přidaná hodnota k takovému telefonu. Pecka, tohle se mi hrozně moc líbí. Možná si říkáte, že nejsou úplně nejkrásnější ty dvě brady, co tady máme. A mně osobně se taky tolik nelíbí, nicméně je tady jedno z nejlepších stereo reproduktorů na světě, ne? Je to hodně srovnatelný třeba s ROG Phone 8, který má stereo herní reproduktory, nahoře se krásně skrývá selfiečko, mě jenom osobně trošku vadí, že to i vymizelo celkově, ale mohla tady být notifikační dioda barevná. Zelená na SMSky, modrá, nepřijatý hovor, fialová, cokoliv jiného a tak dále. Manželce to taky chybí, je to věc, která zmizela, ani bych si toho tolik všimnul, a pak když mi to někdo připomenul, tak mi došlo, že to vlastně zmizelo úplně jako tak nějak jako potichu a tady na to místo je, mohlo by to tady být. K té 5000 baterce tady máme 30W nabíjení, v tom balení mimochodem nenajdete ani kabel, ani nabíječku, což ale nevadí, chápu moderní trendy, nicméně 30W nabíjení zdí možná jako trošku málo, ale je tady mnohem větší důraz na baterku a její životnost a Sony podle všeho udává, že 4 roky by měla vydržet bez jakýkoliv degradace, změny, poškození a tak dále. Takže tím spíš ten telefon má dlouhou životnost, to je taky moc hezký. Telefon obsahuje Android 14, taky ty klasický Sony Xperia podobě, což znamená, že je to de facto čistý Android s tím, že tady máme pár vlastních ikonek, pár vlastních aplikací, mezi kterých patří třeba PS appka, máme tady fotoaparát, tvůrce videa a tak dále. Horní lišta je trošku překopaná, ty ikonky jsou hranatější a tak dále, hezky se tam vejde, je tam toho hromada. Moc dobře se s tím manipuluje, po pravý straně potom máte ještě možnost zapnout si boční lištu, kam můžete dávat taky ty aplikace pro rychlé spuštění a podobně. To si použije každý asi jak chce, já to zase tak velký fanda nejsem, já to prostě vždycky používám spíš na jednu aplikaci a otevřu si, co potřebuju, ale ta možnost tady skutečně je. U těch aplikací bych ještě chviličku zůstal, hlavně ta aplikace Fotoaparát, to jsou aplikace, které prošly velkou změnu. Ty aplikace konečně vypadají trošičku normálně, což znamená, že se v nich zorientuje i klasický smrtelník, jako je kdokoliv jiný. No, nechci nikoho jako urážet, ale jde mi o to, že to je prostě prostá obyčejná aplikace, ve které se normálně můžete zorientovat, pokud byste ale měli pořád chuť a dobrodruha v sobě a zkusit si to, co vlastně dělá Sony kamery, Sony kamerama, tak vlezete do pro nastavení a máte tam všechny klasické ikonky, meníčko a tak dále, tak jak to máte v Sony foťácích, tak jak to máte v alfách a podobně, což já jsem osobně velice ocenil, ale jde mi i o to, že konečně ta apka působí přirozeně a normálně pro člověka, který se v tom tolik neorientuje, může si s tím normálně zafotit a nemusí si říkat tak, k čemu je tohle, co je tady za ostření a tak dále. Je to ta sázka na jistotu, je to to, že ten telefon je opravdu skutečně přístupnější širší společnosti, více lidem a tak dále. Zasahuje jenom tu jednu konkrétní skupinu, která to ocení. Což teďka, co si dobře pamatuju, tak prodeje Sony telefonu velice klesly, tak doufám, že jim tohle to pomůže a nakopne to trošičku zpátky. Ještě jsem teda zapomněl na samotném těle, máme čtečku tisku prstů, která funguje tak jako 7x z 10, je tak jako divně nastavená, že na ní šámy omylem, ten telefon se potom klepe a vybruje a tak dále. Je to telefon za 35-36 000 korun, to jsme tady ještě pořádně neřekli. Těch prémiových funkcí je tady skutečně hodně, ten hardware je vyšpikovaný, velká baterka, Snapdragon 8 Gen 3, velká ramka a tak dále, po té hardwareové stránce je to skutečně vlajková loď, stejně tak ten displej a tak dále, ale ta čtečka, come on. V dnešní době za tuto cenovku koupíte S24 Ultra, která funguje velice dobře. Tady máme, kdyby byla zpracovaná trošičku jinak, trošičku lépe, tak bych to asi ocenil víc, ale přesuňte se do displeje. Je to moderní, je to už i v levných telefonech, ve velice levných telefonech. Nevím, proč neskočit na tenhle ten vlak taky a ubrat jeden zbytečný čudlík na boku, který můžete přesunout pod displej. Mohli bychom se tam posunout. Takže už se ale pojďme podívat na to, co dělá Sony Xperia. U Sony Xperia jsou foťáky, máme tady trojici foťáků, je tady 48, 12 a 12 megapixelů foťáky, hlavní šíro a potom teleobjektiv, s tím, že ten teleobjektiv je letos trošičku speciální. Máme tady proměnlivý zoom a to ne v tom slova smyslu, že si zoomnete prstama a dostanete digitální zoom a budete se přesouvat mezi jedním ohniskem a druhým, ale máme tady skutečně teleobjektiv mezi 3,5 až 7,1 vzdáleností a cokoliv mezi tím je pořád optická kvalita, protože tam je čočka, která se posouvá jako u klasického foťáku. Musím říct, že to je krásná technologie a je super, že to dostává i do telefonu, to je naprosto parádní a nikdy jsem to neviděl, ale musím říct, že ten teleobjektiv je
ten objektiv, který mě zklamal asi nejvíc, ten foťák. Hlavní fotoaparát je krásný, má topový barvy, hrozně moc se mi líbily. Všechno bylo ostré, bez šumu, ostří na oko, na objekt, predikuje pohyb a tak dále. Je to sice stejný senzor jako loni, ale díky tomu, že se telefon nepřehrývá, se s tím lépe dělá a hlavně ty barvy jsou přirozený. Jsou opravdu moc hezký. Šíro je na tom trošičku hůře, ale i tak vypadá velice dobře a hlavně se mi líbila barevná konzistence mezi všemi třemi objektivy. Teleobjektiv, jak jsem říkal, dokáže přepínat mezi 3,5 a 7,1 a jakoukoliv vzdálenost mezi tím, ale zoom tady není úplně předností, neostří úplně nejlépe. Kor v noci byly fotky trošku rozklepané, což mě trošičku mrzelo, protože to je takový ten hlavní hype, ten nejhlavnější foťák, o kterém se nejvíc mluvilo, ale jak říkám, z toho hlavního a z toho širokouhlého ty fotky byly báječné. Z toho teleobjektivu asi si dokážu představit, že na stativu možná by to vypadalo lépe, ale realita byla opačná a ten objektiv jsem vlastně použil ve finále úplně nejméně. Tady jedno z nejlepších maker na světě, upřímně, ale tady opravdu malá ostřící vzdálenost, kvůli tomu, jak je ten objektiv stavěný, což znamená, že vy tam máte asistenta ostření a ostříte si vlastně de facto i ručně, ale stačí, abyste se pohli o trošičku, už jste rozmazaný, je to jako opravdu fotit s velice nízkou clunou, což je klad i zápor, jde o to, že ty fotky z toho jsou famózní, ale ne zas tak často se povedou tak perfektně, abyste si představovali. Velice se mi líbily i portréty, a to jak zadním foťákem, tak tím předním. Vepředu máme taky navíc ještě 12 megapixelovou selfie a máme tady 4K 120 na všech třech objektivech, což je paráda, s tím, že barvy ve videu byly taky velice povedené. Za 35 tisíc korun by ten telefon měl být de facto bez chyby a měl by být perfektní, topová vlajková loď. Za mě je to ale ještě o jednu generaci pozadu. Jsem velice rád, že se Sony rozhodlo tím směrem jít, zachovat si to, co je pro nich typický na těch telefonech. Tři hezký foťáky, jacka tady máme, krásnou konstrukci, velice pěkný displej. Stále pořád tady jsou aplikace a podpora pro lidi, jako jsem já, co se rádi nějakým způsobem párujou s tím foťákem. Líbilo by se mi, kdyby ta integrace s foťákem možná byla ještě větší a aby jsme úplně nezapomněli na to, pro koho tyhle ty telefony byly původně dělaný, třeba lepší integrace s foťákem, propojení a tak dále přes nějaký nástavce a tak dále. Moc by se mi to líbilo, aktuálně se to dá používat jako externí monitor, ale myslím si, že je tady mnohem větší potenciál k využití senzorů a tak dále. Ale to necháme na budoucí generaci. Osobně by se mi líbilo, kdyby se odstranila čtečka na první straně a přesunula se pod displej. Kdyby displej měl trošku větší svítivost. Líbilo by se mi, kdyby byla trošku lepší haptika, co se týče vibrací, která je dobrá, ale není na té topové řadě, kde jsou ty telefony okolo 35 tisíc korun. A trošku více zamyslet nad tím foťákem, protože ty první dva jsou super, ale ten teleobjektiv, chápu, že se tady představovala nová technologie, ale není úplně perfektní, možná jít s klasickým teleobjektivem, desetinásobný zoom. A leč jsem docela proti umělé inteligenci, taky tady možná nechat trošičku více působit, třeba jako Motorola, nějakým způsobem do foťáku, do managementu toho telefonu a tak dále, nějaký dvě, tři funkce, které by se o to starali, protože tady de facto v tuto chvíli není de facto vůbec nic. Nicméně, tenhle ten telefon by šel pod nějakých 30 tisíc korun, 29 990 by mu velice slušelo. Jinak si myslím, že jsme tak jako opravdu jeden krůček od toho mít tu ideální Xperia, která by mohla nadchnout davy a stát se konečně pořádnou konkurencí pro ostatní vlajkové lodě. Ode mě to pro dnešek všechno, doufám, se vám video líbilo, pokud ano, znáte to, palec odběr, zvoneček, mějte se fantasticky a zase někdy. Čauko!